Tak, tady máme další včelstvíčko, tady je zateplovací přepážka daná tady vpravo. Vidíme, jestli má smysl, aby tady byla dál. Dáme se. Troška zásob. Tyhle ty včelky jsem tuším aj posiloval, ty byly slabší. Mám takový tušení. Takže budu chtít vidět nějaký krásný plot. Tak tady jo, tady je troška, to vím, že tady bylo. Tady to bylo takový rozsrcaný. To plodový hnízdo. Musím čistit, protože tam za chvilku ty rámky zase nedám. Tak se podíváme. Jo, tady už to rozšiřuje pěkně dál, ale stále je to takový kde nic, tu nic. Kde je pil. Já jsem tady minule totiž přidával myslím rámek a tady jsem to koukám dal asi blbě. Ten pil by měl být na kraju. Tak tady máme krásně plodu, otevřený, uzavřený, tady je matička. Jo jo. Zásoby. Dobře, zásoby jim tady necháme. Asi to necháme tak, jak to je. Nebudeme do toho už té včela kecat. Dost tak silný tyhle ty nejsou. Tak jako ty vedle. Takže tady jim nechám zateplovací přepážku z téhle strany. Tak, jak to bylo a necháme rozjet. Jo? Tady je prostě vidět dvě takový ne zrovna silný včelstva. A je potřeba je nechat rozjet. Na tu sezónu, nástup té sezóny takhle rychle, evidentně tady ty dvoje moc připraveny nebyly. Tady ta síla není nějak silná, ale necháme rozjet, uvidíme, jak se projeví. V podstatě vidíte sami, že tady jsem nechal všecko tak, jak je. Tady mají tři úplně zaplácané rámky zásobama, není důvod zateplovat, stačí tady ta strana. Ona se tam nějakým způsobem s tím poradí a roztáhne. A nechám nahoře a samozřejmě zatím žádný převracení ani tady u toho úlu nebude. Necháváme dník dole. Vím, že tady mají taky prázdno, takže se potřebují ty včely rozjet. Nejsou nijak silný. Je to včelstvo na 2, 4, 6, možná 7 uličkách a je, tím, že všecko teď vykletlo, tak by mělo být už daleko silnější, aby vůbec z té snužky, z těch ovocných stromů něco bylo. Tohle to v podstatě nic nepřinese, to se bude jenom díky té snužce po té zimě zbráborávat a dávat, a to stejný tady to vedle, dávat dokupy. A v podstatě si myslím, že přinese až z řepky, až vykvěte řepka za ten týden, 10 dní, tak teprve pak bude z něho něco, protože se vylihnou první včely, začnou ty včelky pořádně sílit. A mezi tím si donesou právě čerstvou sladinu z ovocných stromů, což je posilí nejvíc. Takže vidíte tady moje nejslabší včelky a vidíte, že zatím žádný zásahy moc z nich nedělám. Nechávám je v podstatě tak, jak to je, u stropu s nějakým tím zateplením, ale mají podsazeny medníky. A myslím si, že to tak bude tady u těch slabších, tak možná týden, ale možná i 14 dní uvidíme do rozkvětu řepky možná.